Já bych chtěl říct jednu důležitou věc. Kanská tady chce stavět spíš lepší byty. To je v mých vlastní vyjádření, tak já jsem to pochopil, že to nebudou být laciné byty pro kohokoliv, protože jsme pro něco chtěli, tak prohlásili, že v jejich standardech by tam tohle postavili. Takže se to že staví spíš lepší byty. Ten dobrovolný příspěvek, který by si u nich chceme vybrat, bude účelově vázán. To znamená, že když vybereme víc peněz, taky budeme muset účelově použít do té školky nebo do té školy. A to znamená, že jim budeme moct a lepším občanům vytvořit lepší školku nebo lepší školu. Tím pádem v podstatě oni svým vlastním příspěvkem zhodnocují svoji vlastní výstavbu, protože tady budeme mít hezčí školku, která bude vypadat třeba například jako ta kuhlička, nebo jako vypadají školy v Líbeznici, nebo zkrátka někde, kde se tomu věnou. Nemyslím si, že to, co bychom tady měli postavit, by mělo být to nejlacinější, tím nejjednodušším způsobem, jak se to má udělat. To znamená, když budeme mít peněz,